Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tomáš Šebek. Tomáš Šebek je lékař, ale lékař chirurg. Chirurg. To je lepší. Chirurg, ale současně taky působí v aktivitě Lékaři bez hranic, což je obdivuhodná jaksi aktivita. A teď se vrátil ze Sudánu. Já to jenom říkám, protože pan doktor tady byl nedávno, ale to se vrátil odinut. Já jsem hrozně přemýšlel, co vám tentokrát přinesu. Minule to byl šátek z severoafgánského Kunduzu. Jste se vrátil z Afganistánu. A dostal jsem echo do toho Sudánu, že možná se tady objevím znovu, tak jsem přemýšlel, co. Říkal jsem si, možná budete potřebovat boty. Tak jsem si snažil vygooglovat vaši velikost. Jo. Nebo přímo jako tu fotku. To se mi nepodařilo, tak jsem aspoň jako váš obličej. Přišel jste podle obličeje odhadnul nohu. Ne, já jsem s tím přišel. Já jsem s tím přišel na to tržiště a říkám, já jsem Kováča Šebek, tohle je Kováča Kraus. Aha. A potřeboval bych sem vyřezat boty, má číslo asi tak 40 až 45. To tak jste trefil dobře. Dělají to z pneumatik. A on to udělal? On to udělal, no. Na počkání. Opravdu. A říkal, to je z pneumatiky? To je z pneumatiky. Zimní nebo letní? Podle zbytku toho vzorku bych si řekl nějaký jako asi celoroční. To je úžasný. To mám na celý život, on no není tak dlouhý. A to právě on říkal, pozdravujte Kováču Krause a má na to celoživotní záruku, takže ne, to kdybyste to chtěl reklamovat. A Kováčo je pán, jo? Kováča je Běloch, jsem si myslel. A pak jsem zjistil, že to není Běloch, to je v tom jejich lokálním nářečí, znamená to člověk bez kůže. Pro ně my jsme bez kůže, takže třeba děti mi nechtěli podávat ruku venku, protože to nechtěli chytit. Kováča. Něco hrozného. Ne, ale tak ono na druhou stranu je to obdivuhodný, protože vy si tam odskočíte, jinak jste tady v Praze na Františku, nebo kde jste byl? Tam jste pořád? Tam jsem pořád. Na Františku odskočíte si do Sudánu, předtím jste byl v Afganistánu a pak zase zpátky. Jaký jsou to cykly? Teda v rámci té iniciativy Lékaři bez hranic, že jo? No tak trošku delší než menstruační cykly. No. Většinou to trvá rok, rok a půl, než se mi takhle podaří zorganizovat jakoby další misi. Takže za 7 let, co jezdím, tak jsem byl 5krát na misi, takže vždycky rok, rok a půl. My tady máme nějaké fotografie, ale tak vy jste na to zvyklí, že jo? Jezdíme do míst, kde už nikdo... Tohle u nemocnice, tady je hezký, že tady je škrtnutý ty kalašníkovy, aby si nebrali dovnitř, že jo? To potřebujeme, aby nechodili ozbrojení. Zajímavý je, že všichni ti lidé v té oblasti, kde jsem byl, tak mají přes 2 metry, ženy i muži, jsou takhle hubení. A ty muži nosí takzvaný power stick, čím delší, tím větší má jako postavení společenský. Takže tenhle ten byl nejenže přes 2 metry hodně, ale ještě zřejmě jako vysoko společensky postavený člověk. Omylem jsem ho takhle vyfotil přímo před portálem nemocnice. No a tohle na tom portálu je, aby teda jako zbraně nechali v šatně. To je hlavní věc do nemocnice a zbraně, to jste si dobře zapamatoval, nechávají v šatně. Máme šatnářku, a po ošetření si to zase vezme. Zase si to vyzvednou. No a jde dál. Protože my hrajeme fér. Ano, tak se podíváme dál, ale no tohle to, tak to už je při nějakým zákroku, že jo? To už šroubujeme s mojí indickou kolegyní. To jsem se chtěl zeptat, vy tam máte ty různý kolegy, který přijedou z celého světa. Je to mezinárodní organizace, takže se tam potkáte s Jihokorejcem, s Indkou z Dili a nebo s Maďarem. Třeba. Ježišmarja, už to začalo. Víc jich tam, myslím, nemám. Tady jsme udělali historicky první operaci hlavy za 3 roky toho projektu, co tam běžel u mladého kluka, který... Prosím vás, a oni k vám mají důvěru, jako ty místní? Ty to je zajímavý, že já jsem tam celou dobu, tady to oslavujeme, že jsem... Já jsem si musel nastudovat, jestli se dá na českou vlajku jako něco nalepit. Na to je zákon. No jo, to je pravda. No, nedá. Nedá. Doufám, že jsem ho neporušil. Ale já jsem tam celou dobu byl vlastně konfrontovaný místním šamanem, nebo oni mu říkají local healer, jo. Že ty lidé třeba se jeden den nechali sešroubovat a druhý den, když už byli na tom oddělení, tak říkali, zase ty šrouby vyndej, protože my jdeme za tím místním šamanem. My už jsme zahojení, on nás dohojí. On nám to doléčí. Takže nakonec té mise, já jsem se tam jako první vlastně zase za historii potkal s tím šamanem
a pohovořili jsme. A snažil jste se s ním domluvit, aby tu rekonvalescenci malinko prodloužil nebo později? Domluvili jsme se perfektně. On říkal, na kosti jsem nejlepší, na to mi nešahej, ale jo. Když mám třeba nějaký břicho nebo žloutenku, tak to si dělej. To si tam dělej. A kosti dělal on třeba zlomenou nohu, dělal on. Jo. On dělá otevřenou zlomenou třeba způsobem, že vám transplantuje ovčí kost a má s tím dobrý výsledky. Opravdu? Opravdu. Ona tam teda nevydrží, ona zřejmě způsobí tak těžký zánět, že ta noha se zahojí dvakrát rychleji. No, že pak a pak přijde, někde vypadne. Že ale se zeptá, co ta noha vyřekne, tam ne, dobrý. Já jsem se... Ježišmarja. Já jsem se ho ptal, protože tam všude jsou kozy hlavně. Tak no. Jsem říkal, proč nepoužíváš kozy, když tady máš všude prostě všude, kozy. No. On říkal, kozy to je prostě pro zvířata, pro lidi jenom ovce. Sledujete to, že je ohromný trend všechny televize, na celém světě to hrozně rádi točí o doktorském prostředí, lékařském prostředí. To je teď seriál, velký, u nás je to prostě. Všude, no. Teď, no, je to zajímavý. A co si o tom myslíte? No, že by potřebovali někdy lepšího scénáristu. No, ale zajímavý je, mě vůbec v těch seriálech nic nenabízejí. Ani nějakýho blbečka takovýho. Jako. A já jsem si říkal, že to tady udělám sám s váma, protože vy budete dobrý scenarista. Musím vás přivezte, mě sem všechno, co na to potřebuji. Udělám takovou minisérii, jenom abych v tom byl a byly z toho fotky a nějaký záznam. Jasně. Přivezte mi, prosím vás, můj lékařský vercajk na můj miniseriál. Hele, všechny stanice to dělají. Takže Sova. Sova nebo něco podobného. Pojďte semhle. Tak, prosím. A kdybyste, Sova Kraus. No, a kdybyste byl, pane doktore, tak od něj půjdete se mnou, jakože jsme dva parťáci. Jasně. Vy můžete dělat, že jste se od někud vrátil. Aha. A vy se to učíte, nebo? Ne. Ne, vy už to umíte. Já jsem milovaný, jako. Jo, tak vy jako, jste opravdu ten jako seniorní odborník. Sova. Jakože operujeme. Jo, takhle, já. No. Já proto to chci dělat s váma, abych nebyl za blbečka. Hele, ale to byste si měl ještě vzít tohle. To si vezmu. No. A mám, můžu nabídnout, chcete boty? Já vás... Ale nebudou vidět tady vzadu. Já se celý život jako děsím. Já taky na to prdíme. Vlíz do strašných bod. Na to bych si vzal radši ty ze Sudánu. Já budu dělat instrumentářku, jo, než já vás oblíknu a... Jo, abych nebyl blbě, to si všimnou ty hysterici, co pak říkají chyby v seriálu. To právě, oni na to, jak to trochu znám, tak oni mají ty poradce. No, to jste si měl nadat, ale to nevadí, to si nenadávejte. Já si to nadám potom. To už by bylo pozdě, to už byste měl mít nadání. Já vás jenom takhle lípnu nahoře, jo, ať vás to neškrtí. Ale já nechci dělat, že jsem doktor, já chci dělat, že hraju výborně doktora. Hrajete ho zatím, hrajete ho perfektně. Tohle je dobrý. No, takhle, jo, pardon, vy to máte opačně. Takhle, no. Teď jako za uši je to dobrý a nesmíte moc, jinak vás ty uši pak svědějí při té operaci. Co nesmí moc? Nesmíte to jako moc utáhnout, aby nesvěděli uši. Myslel, že nesmí moc dejchat, jako. Tak je příšerný, když se do toho kejchnete. Nebo když máte rýmu, to je taky bezvadný. Já si to udělám takhle, to ty herci makrujou někdy. No, jako... Tohle dělal Sova. Sova, že jo? No tak pane doktore, taky si vem tady pokoukal něco. Já musím taky, jo. Já myslím, že bych dělal toho scenaristu. No ne, no to jo. Jo, jsme tam dva. Ale aby jsme tam mohli být dva, já chtěl s takovou... Dobře. Berte to, že to bude konec dílu, jako. Já myslím, konec chirurgie v Čechách. Je to thriller, to vidíte, jasně. Ne? Je to napínavý. Máme tam někoho, to je dobrý. A máme tam někoho živý. Chcete rukavice, nebo to budeme dělat bez rukavic? To je blbá otázka ne. Pro seniorního chirurga. Ne. Pardon, kolego. Já jsem vám chtěl říct, pane kolego. Já jsem... No přece nemůžu s tímhle operovat, by mě to klouzalo, ne? No, s tímhle se většinou sá do zadku. To jsou takový... To já budu... Jo, jakože vyšetřujem nějaký... Pojďte sem. Tady. A ještě si musím vzít vercajt nějaký. Vente. Tak, to by nám teda měla podat sestra. Ne, no ale... dobře, no nemáme. Nemáme, jsme jako bez hranic. Rozumím, jsme bez hranic. Ale poraďte, abych vypadal jako ten jako... důležitější než vy. Tak pinzetu, tu bych dal do levý ruky. Do levý, no. Takhle. No. A... No levá, vím, že je to. Já vím. No vy jste jako můj asistent.
No jasně. No. To takže vy byste mě měl celou dobu buzerovat u toho stolu. Jako? Ne, já vám, no, to uvidíte. No a vy musíte mít taky něco, ne? Taky nějaký nástroj. Vy si vemte taky něco. Tak já si vezmu třeba nůžky. A bylo by dobrý, kdyby na vás bylo vidět, že mě obdivujete. Tak nějak. No. Neřízneme se. A hele, nebudeme... Tak. To byste měl mít vy. Co? Tohle, protože vy jste operatér, já si vezmu s dovolením tohle. Tohle. No já to pro vás budu opravovat. No a uděláme to, aby to lidi neviděli, ať je to nervák, že oni jako nevidějí. Dá se to udělat, že je to jako čerstvý... Jo, to je hudba. Že je to jako čerstvý případ a aby jsme ji viděli jako jenom my, ne jasně. Lidi, takhle jo. Protože oni budou vynervovaní, počkejte. Je živej. No, a oni budou vynervovaní, koho tam jako máme z těch jiných postav. Já doufám, že tam bude pan Odvárka. Ne. A my je budeme napínat taky těma dialogama a tak, takže já začnu, jo. Jasně. Taková mladá holka. Nevím, podívám se jí. Co myslíš, Jarouši, abych se jí podíval? Semhle trošku, myslíš, že jsem? Já myslím, že jo, pane profesore. Jo. Vypadá to jako ledvina? Jo, to je ledvina. Já jí tadyhle fiknu, Jardo. Jo. Čověče, počkej, já si dám nahoru, to nemá. Já jí říznu. Co myslíš? Já myslím, že to byla zrovna ta zdravá, že jsme měli... Tohle. Začít s tou druhou. Tak dáme tak, jasně. Počkej. Po bacha, kdyby tady byl pes, ať nám to nesežere. Já to zachladím a ještě to někde prodáme. Do dobrý. Nějaký. Jardo, tahám tu druhou. Jo, výborně. Počkej. Já si to pamatuju, já si ledviny jsou párový, to znamená, že jsou dvě, takže když teď uřízneme i tu druhou. No ona chvíli hají, no. Ona to vydrží. Ona chvíli vydrží. Ona stejně o sobě neví. Tak Jardo. Co myslíš? To je ta správná. To je ta správná. Myslíš, takže že jí má taky vyčistit? Trošku jí vyčistit. Jasně. Jestli chceš, stačí půlka, já jí dám zpátky jenom půlku. Mezitím, kdybyste, pane profesore, vrátil tu původní, nebo nebudem jí vracet už? No uvidíme, když se tohle chytne, tak to stačí, tak ne? Tuhle můžeme nabídnout někam zase někomu jinému, víš? Mně se tady má odpoledne stavit nějaký chlap, co s tím obchoduje. Já jsem si to právě myslel, proto jsem to dával k tomu ledu. A když máme tady a ještě prohlínu, zatím vyčistit tu ledvinu. Promiňte, jasně. Já se podívám, jak je na tom. U mě čistý. Jo, já koukám na to střevo. Potřebujete asistovat, nebo jste tam, jo. Co si myslíš, Jardo, s tím střevem? Hele. Problém. Problém. Ta žrala uzeniny. Co s tím? Takhle bych to jednou. No. A druhou nemáme. No tak já to můžu máme. Podržet rukou. Nebo to takhle třeba, tak. A teď, jo, to asi neudělám. Jo, tak to nevadí. To nevadí. Ale ona o sobě neví. Nedrží to úplně. Jo, takhle, že se to takhle... Ne, to se... Ale dobrý nápad. Pane profesore, já vám nechci radit, já si myslím, že se to jako vytnul a znovu sešil dohromady. Hele, neměla to vytrávený, tak to dáme pryč. Tak to vyndejte celý. Když už nemá ledviny, tak už nepotřebuje víš ani ty co, střeba. Já to odříznu. Výborně. Nemá cenu, aby se s tím trápila. Já si myslím, jako, můžu teď jako mimo, no, jsem no, ten no, scénář, no. Zatím dobrý. Já myslím taky. Já myslím, že nejsme horší než ty druhý. Ne. Já myslím, že naopak. Jako... Naopak, že jo? Že to je lepší. Teď tady děláme medicínu. No, a já bych tak to vyndal řekl... všechno. Já jsem si to takhle myslel. No, a teďko ji můžeme nenápadně, dělíte na muziku trošku. A my... Jako bychom odešli, že to je hotový. Ne, dobře. Že to dokončíme v příštím díle. Jo, takhle. Takže musíme ale nějakou otázku, že jo? Aby tam bylo jako to be continue, tak no, něco a jako... Řekne. A kdo pak to tu dneska vlastně ležel? To uvidíte v příštím díle.
Děkuji. No, to my si s tím ještě pohrajeme ve střižně, dáme tam muziku a tak a bude to hotový. Ne, ale tak oni to teď všichni dělají, lidi na to koukají, tak by byla škoda to nedělat, ne? Ale zajímalo mě, co tomu říkají doktoři, když na to koukají. Tváří se asi jako já, když urvu ten mikrofon. Jo. No. Ne, ne, ono to je celosvětový trend, že ta medicína jako v té podstatě a operace a sál a tak dále, to ono... Tak ona naštěstí medicína není jenom o chirurgii, to by bylo blbý. No, není. Zvlášť, kdyby jsme pracovali, jako jsme teď pracovali my dva. No, je to razantní léčba. Ale... S nejistým výsledkem. S nejistým výsledkem, ale kdy je to nejlepší být chirurgem? Jako v jakým roce? Nebo v takovým období časovým rozmezí. No, nejlepší je to na celý život. Ne, ale když a pokud to člověk... se ptáte jako no, na fyzickou... No, jako, tak... že má tu ruku pevnou. My máme celou řadu fantastických profesorů české medicíny, kteří se udržou mimo jiné tím, že běhají, tak jako ve velmi dobré kondici. Takže u nich ten věk nehraje roli. Ale já si myslím, že třeba tak mezi 40. a 50. rokem věku už jste dostatečně zkušený, že už poznáte levá, pravá ledvina třeba. A ještě se vám neklepou ruce a udržíte moč u toho stolu. Nebo nemusíte obcházet, odcházet třeba po půl hodině. Jo, já si potřebuji odskočit. Nebo napít se nenápadně. No, tak to máte přece krásnou kariéru. Ale za všechny vám chci poděkovat, za ty doktory bez hranic. Děkujeme úctivě. Tomáš Šebek! Díky moc.